Nazdar lidi, vítejte u dalšího videoblogu Martina Barny Zaštítě Effective Fitness Training. Mám trošku skluz s těmi dotazy vás klientů, takže jsem se rozhodl, že to dneska rozetnu. Činka ve sklepě je obsazena, takže mám po tréninku, buď si zajdu večer, nebo si zajdu zítra. No a tak jsem se šel projít, trošičku offroad, malinko mimo civilizaci. A to proto, abych vám aspoň natočil video, samozřejmě mimo to spadl taky nějaké kalorie. O tom vlastně, jak teď postupovat, jak vlastně v téhle situaci trénovat efektivně, když už trénujete doma, nebo třeba řekněme, že máte nějaké parčínek a nějaké minifitko ve sklepě, tak jakým způsobem vlastně uvažovat, což si myslím, že se vám hodí. Takže pojďme na to postupně. První věc, když se vám stane něco jako my, měli jste plánovaný trénink, který máte splnit, třeba, abyste chápali, s našimi klienty vlastně to máme tak, že máme konkrétní plánované aktivity, které počítám, že splní, a vůči těm aktivitám vlastně nastavujeme potom tu stravu, aby to fungovalo. Takže je důležité je splnit a nebo vědět, co dělat, když se to nepodaří. Samozřejmě, když nemáte na drátě někoho jako já, kdo vám to umí upravit, tak je dobré přemýšlet třeba takhle. Řeknu příklad, dneska jsem měl, řekněme, 60 minut cvičit fitness v nějakém tempu, tak alespoň 90 minut svižné chůze si dám. To, co dělám teďka, není svižná chůze, jo? Tohle to je vycházková chůze, nebo možná střednější tempo, chcete spíše větší intenzitu. Klidně indiánský běh, anebo prostě běžíte, když nemůžete, přijdete do chůze, když už se zacítíte, zase běžíte. Proč? No je to to samé jako v autě, šlapnete více na plyn, bude to více žrat toho paliva, neboli u vás kalorií, no a potom to je samozřejmě příznivé pro to vaše hubnutí. Takže řekněme, když máte 100% aktivity 60 minut ve fitku, můžete to nahradit aerobkou, řekněme, dejte tam třeba 150%, tedy třeba místo 60-90 minut té svižné chůze. Neříkám, že je to nějaký spočtený přepočet, já to říkám jenom jako orientační pomůcku zjednodušenou pro vás, jo? Pro lidi, co jsou více amatéři. Další věc, jak vlastně stanovovat ten trénink, nebo jak myslet? Já to zase zkusím zjednodušit, jo? Protože můžeme si udělat pak složitější videa, nebo mám potom pro klienty složitější přílohy o periodizaci a o progressive overloadu, ale nám to stačí v základu. Poslouchejte, první věc, progressive overload je takzvané progresivní přetížení v češtině a tak jako flexibilní stravování není dieta, ale je to práce s makroživinami a s příjmem živin pomocí matiky, to znamená konkrétní vyčíslení konkrétních živin a je úplně jedno, jestli jste vegan nebo naopak jíte jenom karnivor, jenom maso, nebo jste třeba ketař, všem se dá vyjádřit vlastně ten příjem těch živin na té stravě vlastně pomocí takzvaného flexibilního stravování. Neboli prostě makroživiny, kolik to má bílkovin, vlákniny, kalorií a tak dál a tak dál. To znamená, když tohle to víme, tak už si uvědomujeme, že vlastně to progresivní přetížení je vlastně princip, s kterým pracujeme. Není to konkrétní trénink. To znamená, hlavně pro vás, když vám řeknu, používej progressive overload, a vy mi řeknete, Marťo, ale vždyť já přece už jedu Corteho trénink, tak to není nic proti ničemu. Vy můžete jít jakýkoliv typ tréninku, ale tady jde o to, že podle toho si vlastně nastavíte ty opakování, tu váhu třeba a víte, jak postupovat. Zjednodušeně, tedy konkrétně už k věci. Když chci, řekněme, teďka cvičit. Já vám to zjednoduším, jo? Řekněme, že cvičím třeba mrtvý tah, řekněme, že cvičím teoreticky 5 sérií, řekněme, že po třeba 10 opakováních, jo? A řekněme, že zvedám 100 kilo. Ať to máme jednodušší. Takže v jedné sérii, pokud se nepletu, když to zvednu 10x technicky, tak jsem nazvedal 1000 kilo. Jestli se chci vylepšovat vlastně v tom, aby mi rostly ty záda, abych měl, řekněme, větší sílu, větší svalovou hmotu, tak bych chtěl vlastně ten příští týden, když řekněme, že teoreticky jsem tenhle týden cvičil jenom jednou, vlastně zvednout o něco víc. O něco víc znamená, že zvednu třeba 1100 kg, to znamená, dám třeba 11. opakování, nebo si dám třeba sérii navíc. Jo, nebo, no už nepojedu ze 100 kg, ale 110. Jinými slovy, když sečtu ty opakování, no tak mi vyjde prostě větší číslo. Když mi vyjde větší číslo, tak se nazvedá větší objem tréninku. To znamená, že to tělo progresivně trošku více přitěžujeme a zvyšujeme ten objem tréninku přiměřeně. Neznamená to, že tenhle týden jsem zvedl 100 kg, 10x, tak příští týden zvednu 200 kg 20x, jo? Ani žádné takové megalomanské akce. To se vám většinou nevyplatí. A tedy tohle to je priorita. Pokud k tomu cvičíte ještě třeba kliky, platí úplně to samé. Jediný rozdíl je v tom, že ta váha se vám vlastně to zatížení nemění, protože pořád vážíte stejně během toho cvičení.
samozřejmě beru, že teoreticky nehubnete, jo, během těch týdnů. A vy si prostě jenom přidáte, ty počty opakování a počty sérií. Takže řekněme zase, jestli dám třeba 20 kliků s vlastní váhou, technicky, tak příští týden si udělat třeba 22. Nebo, jestli to dám po 5 sériích, tak nemusím dát 22 a můžu si dát třeba zase stejné počet opakování a dám si sérií navíc. Trošku přidám, jo? Tímhle se řičte, tímhle budete mít, když ten sval postupně stimulován více, bude to lepší pro ten váš růst a pro ty vaše výsledky, to je to, co chcete. Mimochodem, tu rušku jsem si sundal, protože už se s tím fakt dusím, už nějakou dobu tady chodím a tady kolem nikdo není minimálně kilometr, no dobře, možná kecám 500 metrů. Další věc, dívejte se, když tady mám, řekněme, ty prsa a ten mrtvý tah, když to srovnáme, myslím prsa teďka ty kliky, tak samozřejmě u toho tréninku, když mám třeba tu větší činku, tak je lehčí nazvedat větší objem tréninku nebo se přetížit, než když jedu s vlastní váhou. Jako lehčí myšleno takhle, že prostě těch kliků musím udělat o dost víc, abych to pořádně stimuloval, než když si jenom lehnu na lavičku a zvednu pár kratější činku na bench pro ten stimul. To znamená pro vás priority, když nemáte činky a cvičíte doma, tak bude třeba, abyste to fakt jako osolili, jo, myslím tím teda to, že například, když budete dělat ten klik, tak to bude fakt dokonalý technický klik. Ať vypadá fakt krásně prostě, ať tam je správné to držení těla, ať skutečně přetěžíte ten sval a budete používat takzvané intenzifikační techniky, tedy zase, já ten klik můžu jet pomalej, jo? Můžu správně držet tu polohu těla a když už nebudu moct, tak jedu pomalej, pomalinku jedu klik nahoru, dolů. Krásně prostě tak, jak mám. A když už nemůžu, tak si třeba dopumpuju, kolik zvládnu nahoře už. Jenom kratší opakování. Tím neříkám, že je pro vás lepší odrbávat techniku, to není pravda, ale když už nemůžu, tak takhle ještě něco navíc vyždímám. Když to takhle udělám třeba 10x, no, tak budu mít mnohem větší objem tréninku, než bych to neudělal nikdy. Myslím 10x třeba za měsíc. Takže tímhle způsobem uvažujte. Budete tam chtít hodně opakování, hodně krátké pauzy a hodně sérií. Zjednodušeně teda ještě, jak to můžete udělat, dejte si třeba, stanovte si trénink, já nevím, třeba 40 minut, cvičíte 60 minut, držte si třeba teda ten čas a chcete každý týden udělat jednu sérii navíc, řekněme teoreticky. Jo? Prostě si dáte sérii navíc v tom cvičení. Já vím, že to nepůjde do nekonečna zvedat, ale taky nevždycky budete cvičit každý týden, občas jste nemocní a tak. Myslím to jenom jakoby, jak zhruba teď uvažovat po další týdny. Tím pádem za tu hodinu jednak zlepšíte tu fyzičku, jednak budete zkracovat pauzy, což tomu pomůže. No a bude tam potom ten větší objem tréninku na ty svaly. No a mimo to budete vlastně za stejný čas zvládat více odcvičit, což se bude hodit. Když se pak vrátíte do fitka, budete mít pravděpodobně o něco větší fyzičku, sílu třeba i toho středu, když budete cvičit nějaké cviky na střed, využijte toho, jo? Když máte čas a možnost, potom zajděte si ven, běžte se projít, no a určitě spalíte něco navíc. Samozřejmě projít se ideálně někde nahoře, nebo jako já někde mimo, nedoporučuji moc jít projít třeba do shopping parku si nakoupit. To byl blbý příklad, jo? Každopádně, pokud máte nějaké otázky, ptejte se. Samozřejmě, já neříkám, že tohle je jediné, co se řeší u fitness, takže takhle budete arnout. Já vám vysvětluji, jak vlastně uvažovat efektivně, jednoduše v situaci, ve které teď všichni jsme. Takže když tak se ptejte, natočíme když tak další rozebrání pro třeba pokročilejší, no a hlavně buďte efektivní a buďte zdraví. Váš coach Martin Barna. Effective Fitness Training.